No, jak se tam připojuju. User left your channel. Channel switched. Hej, Efikus. A destičku, hele, žádám, abyste opustili tuhle konverzaci. Tady nemáte co dělat, čvejte odsaď, ty vole. Dva zmrdi malý, dělej, opuste tu konverzaci. Tak jo, munice všechny vtipálky. Dělej, ty vole. Vypaň odsaď, ty vole, bo tě rozkopu hlavu, ty zmrde. Rozbiju ti kamenem kokos, vypalte odsaď, okamžitě. Dělejte vy dvě pejla, co se hulíte v reálu určitě. Hej, říkal jsem švějte, ty vole, nerozuměli jste něčemu, tady jsme to obsadili my. Tak mazejte, ty vole. Hej, děláte si prdel, říkám švějte odsaď. Vy koniny zasraný. Tomu nerozumíte, hej, vypadněte z téhle runky. Nerozumíte, že máte jít z místnosti 2. Švějte. No, dám sama, Hej, vypadněte z téhle runky. Hej, Pípa, běž do té místnosti 1, jak tam je ten chemik, aby... Jo. Hej, chemiku. Žádám, aby si opustil tuhle skurvenou konverzaci. Přímo tuhle runku dělej, vypadni odsaď. Hej, nerozuměl jsi něčemu, ty zmrde, mazejte odsaď, ty vole, hlavně ty, Efikus. Chemiku, švejte odsaď z téhle runky, tady nemáte co dělat, vy děti. Vy teplí děti. Tranďáci vaše máme. Nosíte zvadáče. Teploušové. Vypadněte z téhle runky, hej. Chemiku, nikdo tě tu nechce, vypadni odsaď. No, konečně vypadnul jeden zmrt. Ještě aby vypadl ten druhej. Channel switched. User joined your channel. Hej, tohle nejsou ani Češi. Hej, vy teplý, anglický buzny. Fuck you, man. User joined your You channel. guys mind? Your mother is Balkan, bitch. What? Suck my dick. Sorry, I don't speak retard. Fuck you, mother. As I said, I don't speak retard. Jdi do píči, negře. User joined your channel. Maybe you guys should just leave. Hej, jdeme do toho Outlive. User left your channel. They're like doing noise. User left your channel. User left your channel switched. Jo, tvůj táta je feťák. Zlobíš? Jo, a ty zlobíš s tátou. A nezlobím. Jo, jebete se User do joined your zadečku, channel. ne? User was kicked out of your channel. Vidi? User left your channel. Hej, kde to je? User left your No. channel. Channel switched. Hej, oni... User joined left your channel. A Channel pak switched. jakoby doleva směrem k San Fierro, jak je tam ta zátoka, tak tam. To ty operátore. Teplej. User Bráchu, joined gay your channel. porno. User was kicked out of your channel. Takže on je schopný tady User chodit left třeba your 20 channel. minut v kuse. Já, on je debil. Vidi by měl změnit heslo, nebo User dát left your heslo. channel. Insufficient permissions. Co Channel to switched. je?